Stuž lidí, tady je Yukon a vítám vás při tady tom vlogu. Je to venkovní vlog, jak už jste mohli vidět, ale, to je důležitější, to na to ví, ale busák už projel. Co je nejdůležitější, tak je to už druhý vlog. Ale ty dva vlogy vydám teď najednou, že jsem teď na loučení a všeho možného, takže jsem nemohl natáčet. Za to se moc omlouvám. Dneska možná natočím něco na tabletu, nebo možná třetí vlog. Ale dneska asi chci vydat tak 3 nebo 2 videa 100%. Tak a to jsou ty venkovní vlogy. Možná ještě natočím něco jiného, ale budu rád za like, odběr, odběr a třeba, no prostě pokud se vám tady to video líbilo, dejte like boss, like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, ale to nechci. Odebírejte snad, jo, snad vám to tady to video bude líbit, není to moc, nic moc, je to prostě vlog, co byste chtěli, takže čusák. Ještě chvilku budu natáčet autíčka, takže si to užijte. A ještě taková drobnost, budu natáčet. Teda, teď jsem si právě, že stáhnul novou aplikaci na stříhání videí, takže to budou už lepší videa třeba i s hudbou a takovýhle, jo. Takže se bavte. Čusák.